A já jsem Maki a vítám vás u dnešního videa, dneska tady zase mám The Sims 4, minule nám vzali pejska, štěňátko, naše milované černé, myslím, že. A trošku jsem to vochcala, když se to tak vezme, a já jsem si tu hru neuložila, takže jsme o den pozadu, ale máme všechny pejsky. Teď už takovou chybu neudělám, takže teda doufám, ještě jak zase to neuložím, že jo. No nic, jdem se tam podívat, takže jsme o den pozadu, takže zase máme Silvestr, akorát jsme se tam teoreticky nastěhovali a máme pejsky všechny, což bylo důležité, protože jsem tam hledala toho pejska i v tom, abych si ho adoptovala, ale nebyl tam, takže tak jsem to aspoň vyřešila. Hrozně jsem to vyřešila, ale máme psa, to je důležitý. Jinak myslím, že tam zatím, ono to vlastně vyšlo jakoby teďka dneska ráno, takže ještě komentáře nevím, ale líbilo se vám, co bylo na začátku a na konci, což jsem ráda, bylo to teda hrozný, strašně jsme se u toho smáli s Vaškem, my jsme to stříhali, ale máme všechny pejsky, takže to je pro mě důležitý. No nic, tak představili jsme si beráček už minule, takže to nemusíme a my rovnou vezmeme hlavně pejsky sem. A pejsky sem hlavně vezmem, to bude důležitý, takže jedno vezmem zvednout, to udělám hned na začátek, že jo, taťka, kde jsi seš, druhý pejsek, zvednout, jít sem, protože, doufám, že už mi ho nevezmou. No jo, už ho můžeš položit. Posadit si Míka Muffin. No, ty jsi zase smutná, to je hrozný, to je takový závislák. Doufám, že takovýhle psi mít nebudu. Že budu závislý až moc. Teda, bohužel my je doma takovýhle máme. Což není moc dobrý, věřte tomu, není to moc dobrý. Posadit si Míka Sunny. Doplnit, tady to všechno doplníme, doplnit. A všude jsou jenom misky. Já jsem si dala jenom nasypat misku, co? Je to možný? No. Dcera, ta šla spát. Jasně, v ložnici ne, ty máš děvče pokoj tady. Ty máš pokoj tady. Běž chrápat. My jdem na záchod. Jo, půjdem do té, minule jsme dělali jinou tu, že jsme si přihlásili k jiný agentuře tady, takže to uděláme i pak. Teda až ráno to uděláme, takže teďka to tam necháme. A jdem se vyspat a pak půjdeme dál. Bohužel tady nemám ani ty sněholáky, ale ty si uděláme taky. Teda musíme vlastně rychle, je peciválka, fakt nebaví běhat a radši se fláká, vím. Ježíš, ne, nejdem na karaoke. Vlastně to tam bude ještě třikrát. No. My si hezky rozjedem pak zase tohleto. Tyhle ty. Ne, žádná posilovna. Rychle chrňte, pak se zbudíme a půjdeme papat. Žádný takový pokecat, to mě nezajímá. Uděláme sněholáka, zasadíme si zase kytky, jsme to měli jako minule a budeme se starat o pejsky. Doufám, že mi už nikam nepůjdou a nebude mě to blbnout. Hrozný. Jezusi, kde je mamka? No jasně, nahoře. Kde jinde? A mama se lehla k dceře. K dceři. Tak to je top. Chrápáme, šup. No, ale mohli byste fakt vymyslet, co bychom mohli dát. Vlastně ne, to už jsme vlastně vymysleli s tím dítětem. To nic. Máme vytvořený. Tak si jdeme pomazlit. Nejde hladit, dát pamlsek třeba. Svátek, jasně, svátek Silvestr, moc jsme neprožili, já ho taky prožívat nebudu. Dát vykonat potřebu, hladit, utěšit obětím. Když má pupku, ty jsi hroznej. Kdo se nám už vyspal? Taťka se nám vyspal. Jdem dělat snídaní. Vařit. Snídaní dáme si sandwich s rozpálením pro celou rodinu. Šup, co mám kam? Jo, to se půjde vykoupat. Osprchovat se. A půjdem taky papát.
Jak jenom na ní zaštěkala. Vzít si porci. Jezusi. Kam šel teď táta, chápete ho? Proč si nešel sednout? Běž si sednout. Hrozný. Hezky jdeme pacet, pak dáme. Dát nice mastíčku. Žižkandy zase ta máma, holka. Dát vykonat potřebu venku. Jo, s touhletou pak budeme ty se najíst. Tak jdem, no, jdem s ním to na procházku. Nic si zaběhat. Běž si zaběhat. Šikulka, pak to dojíš. Pak to dojíš, dcera. Kde je malý pes? Kde je malý pes? To je hrozný, jak jsou mrňavý, tak já nevidím. Dát vykonat potřebu venku. Budou čůrat prostě tady, nebudou chodit vůbec ven. Nebo takhle, dolů, sem. No. Pak. Co uděláme dál? Dělala jste, řekla jsem mu to? Asi jo. Změnit oblečení, dáme mu zimní a půjdeme udělat s dcerou. Uděláme s dcerou sněhuláka, co jsme měli minule, takže změna oblečení. Nechci, tohle chci. A uděláme sněhuláky. Dáme stavět sněhuláka s touhle. A ještě mě zajímá, co postaví market s Vendou. To mě taky zajímá. Teda my máme teprve 5:30 ráno, sakra lidi, to ještě mám půlnoc. Jaro. Šikulka. Vystavět, co makina? Už je doma? Není doma. Vrátit se domů. Tak super, pak jdeme dělat stavět sněhuláka. Jo, ale my si ještě předem rozbalíme tyhle ten balíček, takže dáme otevřít balíček. Super. Najmout si novou hereckou agenturu. To chceme udělat. A pak si dáme tyhle ty. Třeba tohle. Tohle si dáme. Já nechci koupit semínka, tam chci umístit, že no. Super. O, tentokrát máme i banány, ty jsme minule neměli. Modré zvonky tam nechci. Chantal chci. Chantal! O, hrášek, ten jsme taky minule neměli. Šalvejku si tam dáme. Bazalku si tam dáme. A špenát si tam dáme. Banánek s jablíčkem si pak zasadíme ven. A potřebuju udělat ještě... Udělali stejnýho sněhuláka. Top. Prostě top. Venda jde pracovat, aby jsme s ním něco dělali, že jo? Takže sociální sítě, dělat reklamu, jasně. Co dcera, nemá nějaký domácí úkol? Má domácí úkol. Jdem dělat domácí úkol. Mamka, už si ješ? Super. Pak to dáme zalít. Osvojila dovednost zahraničení. Jsem na ní pyšná. No, šup, šikulka, pískové. Dát pamlsek. Tak, teďka to zalijem, šup. A pak půjdem dělat s malou marketkou sněhuláka. Stavět sněhuláka s dcerou. Co dcera? Už má skoro domácí úkol? Skoro jo. Super, dokončen domácí úkol. Hladit. Ten pes je nějakým... Stavět sněhuláka s market. Běž stavět sněhuláka. Zalej ty svý kytky. Dosažená dovednost.
Jdem dělat sněhláka, co ven dám? Záchod, koupám se, koupel. S marketkou si, teda s pupíkem si zahrajem. Obejmout, škrábat oblíbené místo. To je hrozně, jak to potřebuje tolik pozornosti. Horší než dítě. Co tyhle postavy krásného sněhuláka zase? No jo. Super. Tak si ještě postavíme postavit sněhuláka s market. Malá market potřebuje na záchod. Tak si budem ladit, kartáčovat, nechat si obdělat celý obličej. Kde je market? Už mi jde, no jo, mě fakt zajímá, co postavěj. Je, market potřebuje na záchod, no prostě to chvíli vydržíš. 53 minut, tak budeme vařit. Venda bude hezky vařit, podávat. Makrony se sýrem, klasika. Taky udělali ten stejný, škoda, že tam není nějaký třetí tvar. Se mi líbilo víc. Včelky nám tady hezky lítají. No, jo. Market, my jsme dělali teda tu novou agenturu, nemá tady něco nového, asi nemá co. Škoda. Budeme asi začít nějak víc, nevím, trénovat, nebo vůbec nevím, co s ní budeme dělat. Co Menda, jaké s prací? 2 hodiny sledovat veselá videa, aha, jasný. Místo fanoušků, ježišmarja, to máme za dlouho. Tak jdem s tím pak počkat, najedl se? Najedl, tak jdem web a sledovat herní stream nechci. Web, sledovat veselá videa, super. Co Margaret? Bude asi se učit proces čeho herectví. Jo. Co Margaret? Margaret se bude učit na housle. Hello Margaret, tady je Richard, nechceš přijít si hrát? Ne. Nebude mít kamarády. Ne, dělám si srandu. Bude mít kamarády. Marké jde prostě cvičit, aby s ní něco bylo. To nám hezky dělá. Super. Kolik nám dní vůbec zestárne? Ani nevím. Za 13 dní, to je hodně. To je hodně. Až třeba bude zestárnout třeba za těch 6, 7? Od 10 do 7, tak bychom si mohli udělat druhé dítě. A s tím nemám takovou práci, když se to tak vezme. Market, super. Co tady, kytky, nic. No, pupku pochválit, třeba obejmout. Jseš fakt hrozná. Relaxovat a odpočívat. Jof, jof. Co pupek? Tenhle ten. 2 hoďky máme jenom jasně, dosáhnout 5. rovní důvodnosti komedie nebo neplecha. Tak hodně? Tady nic není, škoda, jsem to chtěla nějak urychlit. Jdem, aby měl více fanoušků, tak jdeme streamovat hry. Streamovat a jdeme streamovat. Hru si mít si navždy, jde hrát to sto jiný, co hraju já teď. Co dcerka? Hraje na housle. Jo, takhle bych asi hrála v reálu, protože to fakt zní hrozně. Verže, to je fakt hrozný. Holka, ty už nehraj. Ty už nehraj. Moc jí to nejde teda. Tak uděláme pestnou snik do obličeje. Jaha, ne. Rozpoutat koulovačku, hrát si ve sněhu. Ať si hraje, dítě. Ah, doufám, že ty štěňata už nikdy zase vyrostou za chvíli, protože... aby už mohli chodit ven. Tohle je hrozný.
Stále žádná kariéra. Hrozný. My jsme herečka na houby. My jsme herečka na houby. Teoreticky, když chcete být žena v domácnosti, začnete být herečka. Zatím se tak cítím. No nic, my půjdem chrnět. S makinou taky. Záchod. Koupelna. Chrápat. Venda. Vypnout. Záchod. Nemusím se koupit. Získal 0 fanoušků. Prej je marnej. Maxis. To nevím, kdo je. Bože. No, tak hezky spinkáme, že jo. A teďka už teoreticky jsme na stejný dnu, jako... Vlastně jsme dál, myslím, že teďka se nejsem jistá. Teďka jsme, myslím, že na stejném místě, jako předtím, kdo se nám probudil? Makina, protože vyspala. Good, good. Vykoupat. Zase jako prase, tohle ten je fakt hrozný. Vykoupat, teďka chrápe, teď se nám za chvilku probudí. Podávat k snídani toast, vajíčky třeba, tohle vykoupeme, teda tohle dáme pryč. Maki, nemůžeš počkat třeba? Mluvit a nabídnout přátelství. Prázdná mi zkazila. A tohle taky musíme dát pryč. Jsou kamarádi, nechat si olízat obličej. Vendo, vstávat, vařit, šup. To jsou kočičky. No. Čekejte, tohle si vyfotíme. Tak už ne, jsem to sakra nestihla. Mimo, běží poradit, hele. Dát vykonat potřebu venku. Tady spát. No. Marké, co jdeš dělat ty? Sníst syrové, co? Nejdeš vařit. Jít si porci. Dát vykonat potřebu venku. Tohle dáme zatím sem. Teďka si vůbec nejsem jistá, jestli jsme tam už měli nějakou uklízečku, protože fakt nevím. Markéta by měla jít za... Jasně, jasně. Co to je pes? Oberoi! Dát vykonat potřebu venku. Ha! Automatická zpráva agentury. A kde má tu zprávu? Počkej, to si musím přečíst. Tak nepřečtu. Sakra. Sakra, automatická zpráva. A kde je ta zpráva? Proto jsem asi dost špatná v tom herectví. Sakra, teďka na mě tam svítí světlo tady zvenku. Tak výjimečně, půjdeš do práce. Nebudeš doma. Market, já nevím, jak to mám s tebou hrát. Změnit barvu krytu. Bude mít červenou. Kočanda. Nevím. A měli bychom se starat i o tohle, sakra, prodat vše. Budeme všechno prodávat zatím. Cože, tady někdo nemusí přidat? Jasně, to jsme tam dali my. To byl hezký, jasně, líbí, jo, super.
Koktejlu je prý někdo slavný, chcete tam zajít? Jsem. Jdem za Slávou. Jestli tam bude ta blondýna, doufám, že tam bude někdo jiný. Tohle by mohli fakt zkrátit, protože to strašně dlouhý. Galerie plná báječných výtvorů od ostatních hráčů simíků. Jasně, že tady je ona. Jo, a já jí mám nemocnou. Super. Pokusit se představit. To mě fakt nepřestane bavit tohle, jak vždycky reagujou. Naznačit, že si Mikachu je přeceňována. Ne, ha, já už jsem... Oh, už jsem vylečena, ona se vylečila sama, super. Naznačit přitažlivost. Fanoušek, co jsem já? Nic nejsem. Nevím, trapný. Čekala jsem teda víc. No. My jsme tady mohli nejmocnou hereckou agenturu zaplatit účty, bych taky mohla, co? Tak tady dáme počkat, jak tady bylo? Zrušit vystoupení? Zrušíme vystoupení, jdem chrápat, teda jdem domů. Jdem domů. To mě nebaví. Nějaká celebrita hrozný. Sloužíte v režimu stavby, rychle blablabla, stěna jasný. A uklízečka, no konečně, už jsem myslela, že tady žádná není. Záchod, potřebuju, nezastavuj se. Uklízečku uklízej. Tak. Procvičovat herectví. Co tohle? Máme tady něco, nezalijem to? Naša antra, že tyto hrací příležitosti jsou pro vás vhodné, chcete zobrazit výsledky? Ok. Hudební venkov, neschválené medikametry, dinopod. Vystoupení, atletika na druhé úrovni, komedie na druhé úrovni, kytara na druhé. Atletika. Já nevím, jestli mám atletiku na druhé úrovni, to musíme zjistit. Atletika na čtvrtý, v cajku. Začátek v úterý ve 2. Tak to máme oba dvě, tak super. No, jdem si ještě zapěhat, jo. V úterý ve 2. Co tohle ten? Jo, potřebuje ven. Vynechané políčko, odevzdat, přiznat se chybě. Ženo, jdem se projít. Ne, neplechu, péče, jít na procházku, jít si zaběhat. Taťka je už doma, super. Požádat o písničku? Dobře. To je ňuňu. Vítáme vás, souzeství, vždyť tam jsem sakra dlouho už.
jsem napjatý. Bože, Markétka se vrátila ze školy, pochlabila, mi nebude třeba blablabla. Obstojné, cože? Jenom obstojné. Jenom obstojné, když jsme na dvojce, tak co dělají? Hrozný. No nic, to bude asi všechno, si myslím, protože jsme na tom místě, co jsme byli, zvířátka máme všechny. Market možná konečně má zase nějaký konkurs. A takže si myslím, že jsme splnili náš cíl, takže jsme na stejném místě. Psi máme všechny a všechno je v pohodě. Takže v příštím díle uvidíme, co budeme dělat, protože už tam začíná jaro, takže konečně nám roste sníh a můžeme konečně pěstovat, takže začneme pěstovat určitě a to bude náš cíl na příští díle. Takže se mějte krásně a ahoj! Den je krásný. Den je krásný.